Ahoj basketáci, dneska jsme si pro vás připravili takové rozehřátí s míčem. Podíváme se na vaše dovednosti a to, co vás čeká, vám za malý okamžik ukáže pan Čas Pepou. Vás, kteří se cítíte, že to zvládnete víc, nebo že jste starší a už máte víc zkušeností, tak vám ukáže Pepa něco trošku složitějšího.